zvaná. Vidíte to světa neuvěřitelná hrnoukost, to je kůra, vánost, prostě, kdy pračí sochy. A teď, máte dám si ještě těch dnů, není náš, není nás až tak moc, pojďte se mnou budeme na stěnu, abyste měli z pozice krčí, že ten pán klasí tu plátne a vždycky. To je prostě